v obojí je to dobrý, u těch dětí trochu lepší. Jestli to u těch učitelů znamená, že si myslí, že by méně měli oni vodit ty děti za ručičku a více vést ty děti k samostatnosti, tak je to veliký pokrok. A pokud to u těch dětí znamená, že si myslí, že pro jejich budoucnost je důležitější se učit té skupinové práci, tak by to byl taky veliký pokrok. Nejsem si ovšem úplně jist, u těch dětí to může být projev toho, že teď jsou odděleny, že nemají ty sociální kontakty a že hodně touží po tom kontaktu s těmi spolužáky, tak to může znamenat, že preferují tu skupinovou práci. Obecně je ovšem pravda, že školy dlouhodobě, skoro všechny, vlastně vedou děti nejvýš k té samostatné práci. Přitom dnešní svět samostatnou práci už skoro nezná. V dnešním světě už skoro nikdo nepracuje sám. Nejvíš tak instalatér, který vám přijde domů opravit vodovod a ten stejně potřebuje nějakou schopnost komunikace s tím zákazníkem. Ale každá práce, vědecká, odborná, nevím, ve fabrice, všichni už pracují v týmech, ve skupinách a málo kdy je výsledek té práce výsledkem toho jednoho. A my pořád známkujeme, hodnotíme jedno dítě. Představa, že by třeba k maturitě chodili děti ve skupinách po čtyřech se společně připraveným projektem a měli ho nějak ještě třeba 2 hodiny rozpracovat a pak všichni společně dostali známku za tu společnou práci. To naprosté většině lidí zní naprosto fantasticky a neuvěřitelně, ale přitom takhle dneska ten svět funguje.